Ciebie! Thank you.
Takže vy jste to znal v půlkej prostě, já jsem vás tam... Ne, já tam jsem ještě... To vás tam určitě mě nevyhodil, ještě tam jsem. Někdy jsi tam nebyl, jsem tam byl nějaká... Oni tam byli nějaká čistka, ale tu jsem přežil. Říkali, že už tam neděláte, tak jak... Ne, tak to si nevím. Jsi tam nedělal prdeli. Teď si někdo zapřel, ale ještě tam jsem. A nebo tak? A nebo tak, to je myšlený, jo? Já jsem volím, to bylo perfektní, jo? A to je problém, to nastavím. Jo, bude sníh. To je možný.